tentokrát je to teda video o mém druhém měsíci těhotenství. Jak už to u mě bylo docela zvykem, nedávno jsem se dívala na svoje těhotenské deníčky z prvního těhotenství, jelikož kdo mě nesledujete třeba, tak já už jednu dceru mám, nebo jedno dítě mám dceru a tohle je moje druhé těhotenství. Momentálně už skončím třetí měsíc, možná už jsem ho i skončila, ale samozřejmě jsem ještě nenatočila ten druhý měsíc. Stejně jako právě v prvním těhotenství. Ten první trimestr je prostě takovej zrádnej a třeba vám není úplně dobře, nebo nemáte moc myšlenky na to o tom mluvit. A to bylo vlastně i u mě, no ale teď pomůže zvuku. Teď už teda o tom se s váma chci normálně podělit. Já už jsem točila první měsíc, ale to bylo takový spíš oznámení vlastně vůbec, jak jsem to zjistila, nějaká příprava, co se vlastně dělo, co tomu předcházelo, jak se nám to povedlo, protože po druhé to nešlo a až jsme to vypustili a řekli jsme si, že teď není správná doba, tak to přišlo. No a jdeme teda na druhý měsíc. Já bych teda ještě chtěla říct, že ve druhém měsíci jsem si prošla docela stresem. Byla jsem na sebe strašně naštvaná a když jsem šla na prohlídku v 9. týdnu, tak abych byla upřímná, tak jsem se už směřovala dopředu s myšlenkou, že to prostě nemohlo zvládnout, to miminko. A byla jsem z toho strašně špatná, protože prostě jsme řešili nějaké problémy takhle, o kterých nechci mluvit, ale jenom jsem jako chtěla říct, že jsem si zažila hodně, řekla bych, že i silný stres, jelo mi to v hlavě od rana do večera, hodně jsem brečela, hodně jsem se nervovala a řešili jsme prostě různé věci. No a já už jsem ani nepředpokládala, že by miminko opravdu mohlo být v pořádku. A v tom 9. týdnu, když jsem na ultrazvuku viděla, že to zvládlo, tak jsem byla neskutečně šťastná a v ten moment jsem si řekla, že to miminko prostě s náma být má, že to takhle má být a že prostě musím dělat všechno pro to, aby bylo v pořádku, tak od té doby už se snažím nic neřešit a nenervovat se. Jdeme teda na to. Druhý měsíc začíná 4 plus 4 až 8 plus 5. To znamená, že ve druhém měsíci to, dejme tomu, většinou tak jako zjistíte. Já vám tady neřeknu přesně, v kolikátém měsíci jsem to zjistila, nebo v kolikátém týdnu, to už si nepamatuju, možná jako vypočítala bych to zpětně, ale nevím. Každopádně myslím si, že už to byl druhý měsíc, minimálně přehub toho druhého měsíce. Ten druhý měsíc byl nejhorší, protože prostě sice mi to kvůli těm problémům a stresům uteklo, ale čekáte vlastně a nevíte nic, vůbec jako nic, necítíte, maximálně vám je třeba špatně. Já už si to moc nepamatuju, takže jsem si tady napsala, co se dělo a jdeme na to. Já jsem teda v prvním těhotenství vám ukazovala aplikaci Těhotenství Plus, kterou používám do dneška, dneska vám ji ukazovat nebudu. A četla jsem vám z toho vlastně různé informace o miminku, co se zrovna v tom daném týdnu s miminkem děje. Těhotenství Plus je bezplatná aplikace, to znamená, že si ji můžete stáhnout úplně všichni. A tím pádem tady ty deníčky už nebudu zdržovat těma informacema, co se právě v tom daném týdnu s miminkem děje a můžete si to normálně najít v aplikaci. Já se tam dívám každý den, co je novýho, vždycky tam jsou nový informace, nebo co je s miminkem, jak vypadá miminko a tak dále. Ale pokud vás to třeba zajímá, tak to mám v těch deníčkách toho prvního těhotenství. No a jdeme na to. Takže já tady mám až 6. týden. Předpokládám, že v 5. týdnu to je těch 4 plus 4, mi nebylo ještě vůbec nic. V 5. týdnu to je těch 4 plus 4, mi nebylo ještě vůbec nic, předpokládám. A vím, že v momentě, kdy jsem to zjistila, jak mě bylo špatně, ale to bylo spíš takový jako nervy, že jsem to jako spíš nečekala a tak. Tak taková jako najednou prostě jiný pocit, celkově jako já jsem to zjistila tím, že jsem měla pocit, že je něco jinak s mým tělem, nedokážu to popsat. No a tak se teda vrhneme na 6. týden, kdy už mi začaly jako chutě. Neskuteční chutě na okurky. Jako mohla bych se jich ujíst. Já
Já teda miluju okurky i normálně, jako zavařený. Ale v tomhle týdnu jsem prostě měla strašnou chuť na okurky a celkově jsem teda měla chuť na všechno. Sladký, slaný, hrozně jsem si oblíbila maču, pila jsem sice teda jednu denně, protože ona byste neměli úplně, přece jenom pokud jim obsahuje to nějaký kofein nebo něco takového a neměli byste to úplně přehánět v těhotenství stejně jako kafe, ale to jsem, na tom jsem byla závislá. Sladký, slaný, fakt hodně jsem měla i slaný, na bramburky jsem měla chuť a hodně mi začaly tady ty chutě. Ještě v tom šestém týdnu se to přehouplo tak, že jsem nemohla ani vidět sladký, což mě hodně překvapilo, protože u katulky naopak jsem vyžadovala hlavně sladký a tentokrát jsem nemohla vidět sladký a měla jsem chuť na všechno slaný prostě. No a v tomhle týdnu už mi začaly změny chutí. To znamená, najednou prostě jsem si furt dělala tortily. Tortily zapečený prostě, nebo opečený tortily, že v tom byla šunka, sýr, majonéza, kukurice, rajčata. Do dneška tu tortilu nemůžu ani cítit, jak jste mohli vidět. Trošku mi to nedělá dobře stále a mohla jsem se toho ujíst. Dělali jsme to doma furt. No, takže se mi změnily chutě. Neřeknu vám tady asi přesně úplně, co třeba, ale později se to třeba otočilo i tak, že slaný už vůbec nevyžaduju. Jakože nějaký bramburky, keksy, sušenky, teda sušenky, no prostě slaný jako věci. Nemám vůbec chuť, naopak mám jako hodně chuť na sladký. A to už jako je nějakou dobu, no. Takže nakonec se to přehouplo, takže slaný nemůžu ani vidět. Sice teda okurky a toto bych se stále ujedla, ale jinak slaný nemůžu, nebo nemůžu. Jako dám si třeba bramburky od manžela nebo to, ale vůbec na to nemám chuť, že bych jako šla a koupila si bramburky. V šestém týdnu jsem hodně trpěla, jsem měla strašně těžký žaludek ze všeho a furt. Furt jako mi bylo těžko, úplně jak když sníte něco, topinky nebo něco a jako bolí vás žaludek. Tak to já jsem měla celý ten týden a vůbec jsem jako nechápala, jak je to možný. Do dneška to nechápu, u katulky jsem to neměla, ale to bylo teda v tom šestém týdnu. A v sedmém týdnu začala ty pravý těhotenský příznaky. Začala mi nechuť, to znamená, že jsem neměla chuť na nic, prášek do sebe ráno dostat, to bylo něco, to bylo fakt výborný, do dneška na to vzpomínám. Ale musím říct, že to teda tentokrát netrvalo tak dlouho, takže aspoň tak, ale začala mi nechuť, neměla jsem na nic chuť, což bylo blbý v tom, že samozřejmě Katarinka jíst musí, já jsem jíst nechtěla, ale Katarinka jíst musí, takže příprava jídel pro ní, pro mě byla teda jako něco, neměla jsem chuť na ochutnání, prostě na nic, fakt na nic, úplně šílená nechuť, já jsem to měla i u Katarinky, mě bylo ze všeho špatně a z každého jídla se mi prostě navalovalo, jenom představa toho jídla mi navalovala. Bylo to celodenní, nebylo to ani ranní, bylo to prostě celodenní i večerní, i když teda musím říct, že nejlíp jsem se pak najedla večer, tak nějak jako prostě později večer, kdy mi z toho nebylo tak špatně. Taky mi začala úplně šílená únava, že jsem měla jako strach, jak to vůbec Katy zvládnou, protože samozřejmě manžel chodí do práce. No a nakonec teda pomohlo to, že jsem vstala s Katy, ona spí docela dlouho, ona spí třeba do 9. Vstala jsem s Katy a po obědě jsem si šla lehnout s Katy a to spí taky třeba 2 hoďky, 2-3 hoďky, když se zadaří. Takže jsem to dělala tímhle stylem a do večera už jsem se pak snažila přežít a pak jsem šla brzo spát. Takže to jsem měla šílenou únavu. To bylo opravdu jako nepříjemný a trvalo to docela dlouho, až pak v nějakým bodě, ani nevím kdy, až tak u 3. měsíce. Se to zlomilo a ta únava jakoby přešla, teď už jsem schopná tak nějak jako fungovat, už nechodím spát s Katy a večer taky docela vydržím, takže se to docela přehouplo a je to lepší. Bolest prsou, to jsem měla i u Katarinky a měla jsem to vlastně i teď a začalo to tak jako normálně. Každopádně, co mě překvapilo, bylo, že během hrozný chvilky mi prostě ty prsa úplně vyhouply, jakože prostě vyrostly ještě víc. A já jsem to jako absolutně nechápala.
No a prsa mě bolely opravdu hodně, bolí stále od začátku. Měla jsem tam takový pnutí, bolení, jednou bylo třeba jedno prso víc, bylo tam takový jako píchání úplně v tom prsu. Dokonce jsem teďka byla u paní doktorky, což byl až třetí měsíc, takže to mám vlastně do dneška, ale byla jsem se jí jako zeptat, nebo jako byla jsem na prohlídce a ptala jsem se, jestli mě mohla vyšetřit, že mě fakt přijde, že mě ty prsa bolí hodně a že třeba to levý mě bolí jako opravdu hodně, že mi v něm píchá a říkala, že to opravdu je spojený s těhotenstvím, že u toho druhého se mi klidně může jakoby dřív začít tvořit takový to, a teď si nespomenu na název, prostě to, co se vám tvoří už během těhotenství, co vám třeba občas může se stát, že máte třeba flek na podprsence nebo tak mokrej. Takže se mi to může tentokrát spustit dřív, jako u druhého těhotenství. Takže bolest prsou jsem si vytrpěla, teď už je to trochu lepší, ale prsa mě teda bolí hodně. A ještě mě teda štve, že se mi jako fakt hodně zvětšily a přijdou mi strašně těžký a úplně mi vadí, ale to teda jsem měla i u Katunky. Vlastně všechno bylo jak u Katy, když se tak dívám, co tady mám napsáno, jenom jsem nemohla spát. Já trošku nevím, jestli ta nespavost byla spojená s těma nervama samozřejmě, anebo s těhotenstvím, jakože jsem nějak nemohla usnout. Spíš si myslím, že to neměla úplně spojitost s těhotenstvím, ale jako nevím. Nezvracela jsem, čeho jsem se bála, bojím se toho vždycky, když jako se začneme bavit o nějakým případným těhotenství, tak mám strach, že bych mohla zvracet. Tak jsem nezvracela. Ty nechutě jsou nepříjemné, ale rozhodně lepší než zvracení. No a měla jsem teda tu neskutečnou nechuť na všechno, i vlastně, když jsem si představila jídlo, to už jsem říkala. Měla jsem trošku zloby občas. Mám je ještě doteď, když se třeba prudce zvednu. Když se prudce zvednu, nebo mám trošku problém fungovat, jak jsou teďka ty horka. Já vlastně jdu z extrému do extrému, nebo z extrému do extrému. U Katušky jsem byla v prvním trimestru, když byla zima. To znamená, jako zima venku, navlečená bundou, tak tam mi dělal problém vlastně přijít ze zimy do tepla, že tam mi jako hodně ten tlak kolísal. A než jsem si sundala bundu, tak jsem si musela sednout, že se mi fakt udělalo špatně. V tomhle těhotenství mi zase nedělají dobře ty tepla. A tím, že Katarinka chce být v bazénu, tak samozřejmě tam musím být u ní a správně, samozřejmě byste neměli být nějak na sluníčku. Já se snažím být co nejvíc ve stínu. Ono mi to ani vůbec nedělá dobře být na tom sluníčku, je mi špatně, bolí mě hlava, ale ono, u toho druhého se musíte hodně přizpůsobovat tomu dítěti, takže ty mdloby občas mám, ale vždycky se snažím mít dostatečný pitný režim, být co nejvíc ve stínu a většinou je to v pohodě. Je to rozhodně lepší než u prvního. Tam jsem se kácela, i když jsem šla věšet prádlo, tam to bylo hodně silný, ani nevím, proč jsem to tenkrát měla. Jestli mi opravdu tak haproval ten tlak, nebo to bylo tady těma změnama teplo, když jsem právě přišla třeba zvenku, chodila jsem s Lakinem, že jo. Tak nevím, čím to mohlo být, ale tam to bylo hodně, teď to nebylo tak strašný. Celkově teda musím říct, že tohle těhotenství je mnohem zatím lepší než to u Katarinky. U Katarinky mi bylo opravdu hodně špatně, celý 3 měsíce. Bylo mi právě ty mdloby jsem měla, celkově jsem se hodně hlídala, byla jsem na sebe hodně opatrná, právě protože Katarinka je duhový miminko a před Katarinkou jsem potratila. Teďka už to je taková vzdálenější vzpomínka, takže samozřejmě strach jsem měla, vím, co se může stát, už jsem si to prožila, takže jako stále to mám v paměti, ale nebylo to úplně takový. Ale ono možná to je i tím, že nemáte tolik čas nad tím přemýšlet díky tomu prvnímu dítěti. Nemůžu teda dlouho stát, tak to všechno souvisí s těmi dloby. Krupička na pleti. No, teď už je to lepší, ale můžete vidět tady. Ale musím říct, že tu pleť mám lepší. Nebyla tak strašná, jak u Katušky. Nepřijde mi, jako že bych měla nějaký problém úplně s pletí. A to teda musím se přiznat, jsem si teďka pleť nečistila, protože, nebo teďka už jsem začala, ale jak mě bylo špatně, tak jsem si pleť nečistila. Takže to vlastně můžu srovnat i s těhotenstvím Katarinky, tam jsem se taky o pleť nějak nestarala.
U Katarinky jsem byla teda hodně osypaná a měla jsem všude akné a tak ze začátku. Teď už ne. Ale teď jsem to vlastně neměla ani předtím. Jenom tak jako samozřejmě trošku něco tady mám taky, to jsou asi ty hormony, ale není to tak strašný. Padání vlasů, přijde mi, včera jsem si umyla vlasy, proto je mám takhle strašný, protože jsem si je nevyfoukala. Nechala se je volně uschnout a přijde mi, že mi strašně vypadaly vlasy. Nevím, jestli to tak je nebo není, takhle mi přijde, že je mám jako kvalitní, ale přijdou mi jako takový řidký, nevím, jako padají mi vlasy hodně, ale to i před těhotenstvím. V těhotenství začaly trošku víc, že si to prostě prohrávnu, mám fakt jako hodně vlasů. Ale padání vlasů je asi zřejmě normální, nevím. A měla jsem divný sny. Jednu dobu jsem měla opravdu divný sny, takový živý, nepříjemný, ale to je asi zase všechno jako v hlavě. Asi to souvisí s těhotenstvím, to nechci říct, že ne, ale prostě tohle to mi tak nějak nevadilo, ale už to přešlo. V 9. týdnu už se to všechno zlepšilo, takže to netrvalo dlouho, trvalo to asi 2 týdny, ta nechuť. Už jsem byla méně unavená, i když jsem teda ještě chodila spát tady, tak už jsem zvládla fungovat. Neměla jsem nechuť ráno a večer, prostě už to bylo jako lepší. Nebo možná tam tady myšleno, že jsem měla ráno a večer jenom nechuť. No prostě už jsem neměla jako v průběhu celého dne, najednou se to zlepšilo. Začala jsem mít hodně chuť na sladký a stále tady mám to padání vlasů a pořád hlad. To mi začalo v 9. týdnu a trvalo to třeba 2-3 týdny, si myslím. A já jsem měla pořád hlad, jakože prostě já jsem se najedla oběda a já jsem měla ještě furt hlad. Já jsem to vůbec nechápala, jak je to možný, protože vždycky jsem schopná, třeba když přijedem k babičce, tak si dám polívku a už nepotřebuji druhý, potřebuji čas, než si dám druhý. No a tentokrát jsem zvládla polívku, druhý chod a ještě bych zvládla třetí. A třeba za hoďku jsem měla zase hlad, jakože fakt jsem měla furt hlad, ale takový hlad, že mě to budilo a bylo mi opravdu jako špatně, vyloženě špatně z hladu, takže to bylo hodně nepříjemný. Večer jsem se vždycky musela zvednout, dát si nějakou malou sváču a ráno do sebe hnedka taky něco narvat, což je pro mě docela blbý, protože beru prášky na štítnou žlázu a tím pádem to bylo taky nepříjemné. Jinak teda to zakončíme, že jsem byla v 10. týdnu, ačkoliv už to je 3. měsíc. Tak jenom tak zrychleně vám to řeknu, že jsem byla v 10. týdnu na gynekologii a tam mi vlastně brali krev, ale já vám to řeknu, že v 3. měsíci všechno. A měla jsem opět vlastně špatný výsledky cukru nebo zvýšený výsledky cukru v krvi, ale jinak bylo úplně všechno v pořádku, jak už jsem trošku naznačila. Miminko se tam vrtělo, bušilo mu srdíčko, takže všechno v pořádku. No a dostala jsem žádanku na screening, ale to vám pak všechno řeknu v 3. měsíci, protože to se dělá až ve 3. měsíci. Jinak se podívám, co tady mám, ale to je všechno až kolem toho 3. měsíce. Tak to vám řeknu zase příště. No jinak beru vitamíny, beru Femibion, nebo teď už ho budu končit. Uvidím, jestli začnu v 2. trimestru ještě něco brát, ale beru Femibion a tak jak v 1. těhotenství, no a prášky na štítnou žlázu, ale tak to chodím na kontroly, ale jinak doporučuji nějaký těhotenský vitamíny a právě beru ten Femibion. No a to už je všechno z dnešního videa. V tom 2. měsíci toho za stolik nebylo, jak říkám, ono to není úplně nic záživné, je to 2. měsíc a uvidíme se asi u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!